Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 3. 34. 49. 1. 5. 4. 42. 12. 56. 73. 59. 79. 71. 48. 54. 27. 77. 44. 50. A číslo 10. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 4, 4, 2, 7 a 3. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.